prosím tě, moment. Jo. Ale nesejčkuj. Všecko se povede. Kablíky jsou celkem krátký. Ale ne. Saprlot. Všecko se povede. 3, 2, 1, start. Já nevím, ale jestli uvidím, jako. Padá dobře. Jenom nevím, jestli máme foťáku. Jo, určitě. Oproti slunku. Teď už určitě nemám. Na, super. Koukej se hlavně na ten směr, kam to spadlo. Jo. Jo. Jo.